Dámy a přátelé, vítejte u dalšího videa. Tentokrát zase z věže, ale bude to z trošku jiného úhlu, protože půjdeme veš na metiny. A začneme tím, že si otevřu mini opičku rychle. Oh. Hele, a vidíš to? Takhle mám ten nefritový náhrdelník a ustál jsem ho. Teď ten jsem skapal. Hele, říkal... má jenom jedno kouzlo, no. To je na nic. Jo, ta opička. Ta opička je celkem na nic asi, ale má dobrou obranu, to se jí musí nechat. 1,7 obrany, 1,8 mb. A... Ne. A už jsem byl, hele. Dobrý. No, to můj krátilka je celkem v pohodě. Teďko má level 21 a má zbočka už 3%. Nějaký ty další taky tam má, tak já jsem s ním zatím spokojený, velmi, velmi. A hlavně má ty tři schopnosti, že jo, to si myslím, že se potom na vyšším levelu bude hodit asi dost. Oh. No. Já ulížím. A mě se jim ulejám se, že mi dám trošku. Že mi jenom polechtá. Jinak můžete vidět, že jsem si otevřel už truhlu od 50. Jsou tam zlodějky na 7 dnů herního času. A sbírání, ne, šance napadla Yangi na 7 dnů taky. A to je dost dobrý, když je to takhle, to vám do té 60 vystačí, tam je to znovu. Ale teďko půjde. Jo. Já budu teďko takhle trošku škádlit ze strany na stranu. Ještě musím počkat, až se mi relognou kouzla, ještě by se mohl trošku nasekat. Netrafila se teďko. Ono je dobrý, když mu prostě dáš miss, jakoby to. Dobrý. No, dobrý. Je dole, vezmu rychle věci. Sice jsem dvakrát umřel ty jednou, ale... Padl, nějak... hele, padl ohnivý šíp. To se hodí. Jo, a jinak padlo z toho i 5 pergamenů exorcismu. Jo, vyslovuju to dobře. Tak ty si otevřu. Otevřu, když ne, otevřu, použiju. Když ti teda dneska to, si čet knížky, vyšlo ti, nevyšlo ti? Otrávený šíp mi dneska vyšel, opakovaný výstřely mi vyšly, ale ohnivý šíp nevyšel. A mně zase dneska nic nevyšlo, obě knížky. Tuto postava je prostě prokletá na čtení, to já tak, nevím. No. Ale jdu si teď otevřít jeden ohnivý, ne, jeden otrávený šíp. Ten nevyšel, tak jdu další. Otrávený šíp. Ještě dva mi schází. Teďko otrávený šíp, nevyšel, ještě mám ohnivý šíp. Jdu na ohnivý šíp. Hej, on má 4? Ne, to jsou... Mám ohnivý šíp M5, nice. To je dobrý. Tak ještě mám... A otrávený kolik? M6? M6 bude za dvě knížky. Mm-hmm. Jo, jinak jste psali celkem pěkný komentáře, trošku jste se jakože chytli toho, jak jsem vysvětloval to expení na různých levelech. Je to, dá se říct, individuální, každému může vyhovat něco jiného, každý bude mít jinou výbavu. Jinak vesměs já si stojím za to, jak jsme to řekli, plus bych možná ještě kamarád mi říkal, že by bylo dobré mezi 10 a tou 25 než do bakry expit v začarovaném lese, ale mě to osobně i Varten, co přijde celkem jako stát. V začarovaném lese? No, to je ta Imhal a tak. Je takhle. Že to mi nepřijde dobrý. No, trošku jako ztráta času, jako dostat se tam a koupit elíky, odtamtud chodit pryč. Mně to nepřijde moc dobrý. Já jsem pro do nějaký ty 12, 13 expit prostě normálně v Pyongmo a potom mít už hned na louku do bakry. Tady teďko není problém, když máte ty zbraně. Po těch 10. Sehnat nějakou obranu, zvyšovat vitalitu a dá se to úplně v pohodě. Když tak si mě možná trošku stlum, já se trošku možná slyším. OK. Ale jinak v pohodě. Tak teďko by to mělo být lepší. My se teďko zabili vlastně na začátku videa bose a půjdeme na metiny 60, kde dropujeme helmy od 60. A ty koveme. Měl by to být jako lepší snad, uvidíme. Kování určitě uvidíte v tomhle videu. Na konci budeme kovat helmy od 60, různý brnění. Mám toho celkem dost, bude i kování Feboska. Na to se můžete těšit, to se hodně lidí těší celkem. Hodně lidí zajímá to kování. Nebude nějak extra to, ale něco málo, tam zase jsme pošetřili nějaký ty pergy, našetřili. A... Ve expo 32, pohoda. Tak, jdeme další věž, další patro, tak. Tak tady je 30, úplná pohodička, nahoď si bony jak chceš. Tady bych to nějak netryhardil. 55 jede jako po másle. Já si dám i ten zelený lektvar. Můžeš. Ty ti taky padne struhle? Ne, to mám normálně. A co biolog? Vychází ti biolog? Jo, mám asi, já se i teďko můžu podívat. Biologický výzkum.
Tři knihy odevzdám, takže 12 knih mi schází. Plus, Super. mohl bych vám i poradit, co se zase týče hackerů, že před věží na všech háčkách hackři zabíjejí ty žabovějáky a já jsem tam třeba nafarmil 20 semen, ale až vyjde toto video, tak asi už bude update a nebudou padat semena už. Takže to jenom bych tak zmínil, že to tam vlastně takhle funguje. Knížka, zrcadlet. OK, aspoň něco. Tak a jdeme dáme tyny. Jinak Tady pa... No, půjdej. ještě týpek mi psal, že teďko jsou videa jakože koukatelný a že časem se ty videa právě že budou měnit, že dojdu k nějakým 500 odběratelům a už se to zastaví, ale já se k tomu vyjadřuju tím způsobem, že mě to je celkově jedno, já tohle dělám pro zábavu, já to dělám ve volném čase a A baví mě to. měli bychom si odjet, Jo, jo. já už jsem si odjel. Já už si to tady pěkně seknu o zeď a doufám, že neskapu. Pohoda. Tak je vem přeze mě. Už beru. No, pohoda. Hele, jedna mi padla, druhá mi padla, helma, samý helmy na licemi. Hele, kuklorku. Tady na tu těch metenech jsme právě kvůli těm přilbám, protože my chceme kovat na plus 5, plus 6, spíš ideálně na plus 6 a potom prodávat. No, tady jich padá docela dost. A nebo se dají nabírat po těch hackerech, no to je taky druhá varianta. Hele, já si tu opičku nechám, ona je na... Na jak dlouho je vůbec? 11 dnů. Tak Ale to... tyko se sekly, ne? Jo. Paráda. Je na 11 dnů, tak to je v pohodě. Ty vem, padaj mi ty kukly, jak mám ty zlodíky. Já už budu plný inventář. Seber si tohle, jestli máš místo. Jo, já to dám mazlíčkovi. Mě to jako docela XP. Tak já ti dám i to, tady to, ať se Jo, nažere. ježišmarja. Hele, to bude asi Aj. pravej, člověče. No, to vypadá na pravej, tak to nezničíme. Půjdeme na Tak ho další. nezničíme. Je. On zničil nás. Ale No. jo, ono nás to tady je XP, mám 47%, když jsem vcházel, měl jsem 44. Takže nějaký to chcípnutí vedlejší je... Budeme muset sundat nějak, ale to nevím, jak bude jednoduchý teďko, při Aj, kolika. aj, já jsem moc pomalej. No já si zkusím čas natáhnout od tebe, vydrž, jenom se spavnu. Dobrý, zase mi to nesežrali, Jo, oni ale... jdou všechny po mně, No já jich pár aha. musím vzít, hele, už nějaký půjdou po mně. Tak je zatím sesekej, já tady budu jezdit okolo. Zkusím, zkusím, Aj, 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 zkusím. jsem měl zbraň, dobrý. Musíte hrát smart. Musí se jeden obětovat. Tak pojď. Když obětovat, tak se nemyslel doslova, ale OK, jsem mi nějak projel s malou životama. Já zkusím, zkusím je už sundat, uvidíme. Zase mi to nesebralo, nice. Jo, ale A je už pohoda, jdou. lepečko, to děláte na hrdelník určitě. Já jsem Já Martin obrana. Oni moc neberou, jako když máš víc obrany, tak jsou celkem v pohodě. Tady máš krváček, ten si vám nedávaj Jak seš na průniky. tom ty s obranou? Kolik jí máš? 308. Ty tak jdeme jiný ten veď, když utene ten pravý. Nejnej. Ten úlomek tady Budeme asi se hlídat ten nechám, že? čas. Nebo já ještě vezmu. Abychom ho sundali. No, tuto video právě, že bude spíš ničení metinu, protože tady můžeme být nějakých, já nevím, 10 minut, 15 minut, tady můžeme být. A za tu dobu video úplně v pohodě, plus ještě nějaký tady bude to, nějaký to kování na konci Hlavně videa. tu padají ty přilby, no, který mi právě, že jo. Ale ty jako třeba kardinálský klobouk nebo ty nalicany sbíráme jenom, když máme místo, pak už. No, já jsem kromě mazlíčko. Taky možnost, ale hlavně, Takže. hlavně nám jde o ty kukly a helmy s rohy. A na bonusy, no, taky. Že jo, kdyby v tom bylo, já nevím, 10% pol lidí, myslím, jde do přilby taky. Jo, a jde tam ještě bezvědomí. Asi si odjeď. Jo. Asi Odjedu, taky trošku. odjedu. Když ono to skoro ani nebyla potřeba, protože oni už jsou dole. No, tak tady máš potřebu. No ale krátilka je další level. Dej mu A... napapat a zatím to tady sesekej hezky. Musím trochu Tak co, nakrmit. myslíš, že tohle to video bude úplně o ničem? Trošku jo. To je takový let's play náš. A plus... Ale víceméně jakoby, já bych řekl, že děláme pořád ten samý content, akorát se posouváme tou hrou dál, že jo. Jo, i týpek Není mi to tak teďko jako psal veselý. zrovna komentář, že expím jako drak. No, to nevím, teď spíš pomalu. No, ale to je takový střední. 52 je docela málo, zatím ještě. No, na to, že jsem ninja a moc ninjů tady není, tak jsem celkem vysoko.
A to je jedno. Míříš vysoko, jo? Tuto video právě, že bude mít content hlavně to kování. No. To lidi hodně baví, ale kování tentokrát se bude bez komentáře, protože já vždycky kovu mimo kameru a třeba Vartens tady není, nebo já tady nejsem, nebo já mám jenom chvilku čas, tak prostě něco kovnu. Já tu nejsem, ale koveš, to je dobrý, ne? Rozumíme si, rozumíme. To je hlavní. Trošku přeřek se. Hele, počkej. Tohle už je moc. Karkulka na no krmé, a teď se ukáž, vole, ty kraťulka, vole. Já si je dám, protože v pohodě. Já jsem si odtáhl tři tyhle ty velký, tak koupni, to je koupni, pohodička. Koupni, jo. No protože jsem ti ty tři odtáhl, vole, čtyři, pět. A ti je zazásobuju šípama. Jo, dáš si je, jo. No, škoda, skoro. Ale většina je mrtvá. Já si vezmu. Jo, okay. Jsou hodně nahitovaný, že jo. Já už je dodělám v pohodě. A jinak můžeš říct s Expedím, jak to teďko máš. Já to mám s Expedím tak, že teďko během 2 dnů chci hodit 50. MHčko chci hodit. Zítra mi končí zbraň struhly od 40, takže si jemu hned struhly od 30 zbraň, tak si jemu truhlu od 40, nebo truhlu quest do 40, že jo. No a otevřu si zlodějky, takže já budu mít prostě MHčko 50, zlodějky, novou zbraň. Myslím si, že pojedu jak drak. Jo, hlídáš hodiny? Myslíš ten čas? No, hlídáš čas. Zbývající čas 10 minut tam psali, takže ještě jo. Máme času. Já jsem se musíme sundat všechny metiny. Já jsem se vypnul chat, protože tam píšou v cechu a to ostatní asi zajímat moc nebude. No, ale jakoby máme ještě čas, jo. Já bych sundal všechny metiny, ty falešní. Já jsem Ať se máme aspoň další přilby. Vodit od toho metinu, protože mi nakládali. A zahodím nějaký úlomky, protože jich mám už hodně a... Proč si je dodělej, ne, ty úlomky? Tři, no, já mám... Ježiš, já mám teďko tu malou vytrvalost. Já mám 4 úlomky právě a mám plný inventář, takže... Je takhle. Tak to si mohl něco vyhodit. No, to je jedno. To je úplně jedno. Klidně si ty úlomky ven, oni jsou na den, takže ti vystačí. No chci, já si je dropnu potom, to není pro mě vůbec problém. Ty už jsi teda to trochu odevřel, jo, na ty. Na 50 jsem si otevřel, no. Mhm. Padlo opět propustek, teleportační prsten, lektvar spěchu, pak padly tyhle si úžasné věci, útok dračího boha a život dračího boha. To jsou takový dost dobrý věci, ale požehnaná, pošahaná. To je na ninja, požehnaná? Ne, na ninja kukla. Ne, to je na Likana. No, tak mazlíčko. Pak padlo, padly ty zlodíky, pak padlo sbírání jangu. Tohle nechci. A to bylo asi všechno. A já tady mám ještě jedno na Likana. Já říkám Licana, to se neděste, já už jsem takový navyklý. A no jak seš na tom ty kráťa s Expeněm? Já teďko budu no já jsem měl teďko cíl 52, tu už dávno mám. A expem nějak tak průběžně, teďko nebyl moc čas, ale zase v týdnu bych chtěl hodit nějakou 55 možná. Pojď, vystřídáme se, teď do metinu. Možná 55, abych měl všechny kouzla už. A pak se soustředím na Jiskru. Protože ta prej dává slušný mega jebičky. No tak já až do expentu 50, že jo, tak potom pojedu dál s levelem a chtěl bych hodit tu 55, abych mohl taky mít jakoby tři kouzla na M, i když mi ty knížky, že jo, nevychází, tak aspoň se o to budu snažit. No a tam trochu zakempím, dodělám tu výbavu. Ty další a... zvyšuješ strach, ne? Jo. O co, že ten strach budeš mít na Gčku dřív jak čepel nebo brnko? To si nemyslím. Já si myslím, že to brnko bude jako první na G. No, uvidíme. Ono i ta čepel může jít ještě první na G, že jo? No, záleží, třeba se čepel rozjede, no. Ale teď se nesekli, odjeď. No, já už neodjedu. Odjeď do surýho nebe. Už aby bylo to MAčko, no. To je strašný. To bylo těsný. Vezmu si masku strachu. Nazdar. Ne, ty jsi mi tady vlezl do cesty. Jaj. Cože? Že jak se spavnul, jak byl neviditelný, já jsem nevěděl, kde seš a zrovna jsem tam jel a začal se mi to sekat od tebe. Aha. Tak já si zase panatáhnu. Hele, zase mi to nesežralo, mě to tady nežere zkušenosti vůbec. Co
Pár, ty jsi se jako nějaký otáh a já si zlikviduju ten zbytek. Já jsem si vzal ty těžký. No už můžeš zase to nabádu do mety, no asi. Tak Šakev běž. vem přeze mě. Já Jo. ti jenom už beru. Ani říká nemusíš. Už vidím automaticky. Ale nějaký Jsem zase požadu ještě po ulovač, to mně. seš rád, viď? No ty vole. Ještě mám jedno místo v inventáři, ale to si zrovna nechám přesně na ty kukly Dvě kukly orku. orku. A teďko to napsalo 5 minut. Ten časový ten. Takže ještě máme chvilinku. Paráda. Ale Další survy. 50% mám. Tak poslední falešný a pak ten pravej. Dost často se stává tady, že ten správný metin, tak padnou věci a hned během sekundy prostě vás to teleportne, aniž Ale byste si mohli ty věci vzít. tak musíte rychle mačkat. Kolikrát třeba i mi padnou dušák a nestačil jsem ho vzít, no bohužel. Děje se to, měli by to opravit, zatím to nikdy neopravili. Na co v metinu opravili? Takže, Když se něco ale teďko podělá, asi odjeď. když se něco podělá, tak to opraví takovým způsobem, že Než se podělá ještě něco dalšího. no, že je údržba, pak další den hodí další údržbu neplánovanou, která trvá minimálně 3 hodiny a přitom vytvoří další spoustu bugů. A to spíš na privátech. Tady na ofíku bych řekl, že zas až tak častý ty údržby jakoby nejsou. No teďko to bylo, jakože tu ten týden se to stalo. Ten, To, ale to bylo takový jakože minulej, dneska je pondělí, když na to. hodně, hodně výjimečný. Maska strachu. Tu já mám nějak Tak. místo teď hodně. Já jsem něco vyházel, já jsem si trošku protřídil inventář. Jo, já jsem to sebral, nějaký ty věci. Mám dost přilep na kování teďko. Já taky, to kovneme všechno do videa, ale my to kovneme spíš do videa na plus 5, na plus 4 Ale stop. budeme kovat jenom na Ninju, na Suru a na Vary, ne? Asi. Na Ninju, na Suru, na Vary. Možná, možná ty na Ninju bych asi ani nekoval, než bude 60. Je to takový. Já Nevím, si no. je kovnu. Jak chceš. Peníze na to mám, mám 1,5 milionu, na to se držím teďko furt, vždycky Tak. prodám zbraně. Penízky jsou. Ale za chvilku zmizí, no. Tak jdeme na ten poslední. Ještě tady seberem. Žabý jazyk si jemu, paráda. No a jdeme na ten poslední pravej. To bychom měli stihnout úplně v pohodě. A ukončíme video. Tepneme se asi do Počítám města, ty necháme se v 5. patře zabít a půjdeme do města. masky na kování, nebo masky přilby na kování. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 je hůru zkoušet navíc plus. Já 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Jo, ale to si počítal úplně všechny, ne? I ty lekany a tak. Ne, jenom ty tři. Jo, Sury, tak může Vary jít. a Ninji. Mám hodně na Ninji, no. Na ninja já mám čtvery asi. Jakmile přejdu do města, tak si vezmu ještě jednu knížku Otrávený šíp a hodím ji tam. Nedaj se tu ty propustky. Jo, daj se staknout propustky, nice, tak mám další místo. A ještě tady něco možná bude. Myslíš, že jsou obchodovat tam ty propustky? Jo, ty jsou asi. Není to Bčko. A po jedný bych řekl, že je možná prodám. Hele, tak rychle sbírej, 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 sbírej. No a viděl jsi to Jo, teďko? Ani zmizel. knížku jsem nestačil vzít. A mě zmizel i kuň, když jsem se sedl. Tak No necháme se. kuň vždycky zmizí, ale při portu, ale nestačili jsme ani tu knížku vzít teďko, no. No. To byl přesně ten případ, Tak, my se s vámi jak teda jsem se rozloučíme, ptal. tak doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, že zanechte like, ještě bude kování, doufám, že se užijete a u dalšího videa, zatím čau. Mějte se.